Otče, pojď blíž, mé dítě. Já řešila jsem. Byla jsem na koncertě Michala Davida. O dio, o mamia, aj. Jako rozhřešení. Ano. Ti přikazuji. Ano. 21. června. V prostorách svatého katolického gymnázia. Bude tam roková omša. Ano. Prosím, zúčastni se. Je ti odpuštěno, můj synu. Jdi a čin dobrý. Já tady chvilku nejsem. A ty mi tady uděláš takovej bordel. Pojď, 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 pojď.